Čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu naší hardcore série. Tohle je díl číslo 2 a hardcore natáčíme po hodně dlouhý době, co jsem se koukal, ten první díl jsme točili 1. září. Takže to je skoro už půl roku. Dneska máme teda sobotu 16.1, 3 hodiny odpoledne a co budeme dneska dělat, tak Zeky teďka, ještě jsem se připojil, a se teďka nějak, jak dlouho to může být, 4 hodinky? No, asi tak. Tady hrál za kamerou, prodlužoval tady tu chodbu, co jsme vykopali na konci minulého dílu, a co pak jsi tam našel? No, trhojnu, a 4 žověska. Jo, ty už tady dal vypálit do truhly, takže už má koukám i Iron Krumpáč. To jsem mal. Jo. No, tady už to moc nepamatuju, přece jenom je to už dost dlouho. No. No, takže... No, tyjo. A jinak, jestli jste slyšeli, že Zekin má malinko jinačí hlas, tak je to z toho důvodu, že má nový headset, který dostal k Vánocům. No. A pochlupce, co pak se ještě dostal? A no, možná taky drobnosti. Jo? Tak něco třeba taky ještě. Co taky ještě? Například teč na šipky ještě tak. Jo. Tam společně, no. Tak jo, čili a v dnešním díle se tady budeme podívat do té trhliny, čili já si tady vezmu nějaký dřevo, nějaký tyčky, uklidím 9 hlíny a vezmu si třeba, co si vezmu, třeba questak shooterů. No vlastně ještě korčule na let. Jo. Tak, asi. Počkej, mám dřevo. Mám. Co, mám jídlo, mám. Věci jakž tak švám, až tak si dodělám. A můžeme jít teda na to. Já už tady vůbec nepamatuju ani, co jsme tady v tom minulém dílu dělali. Víš, že jsme se v jednu noc schovávali v nějaký jeskyni a to je tak všechno. Tak ukáž, co pak tady našel zajímavého, pěkného. Počkej. Počkej, já se to chci jenom natočit. Oh. Tam bojí dva creeper, jeden zombie, už tam nesu. Jo. O, tam dole vidím uhlí, je tady hodně lávy. Počkej. Je, tak uroveň 31. Takže to možná, tam je železo dole. Zlato. Zlato vidíš? No tam na stěně, aha, creeper už nějaký. Jo, už ho vidím, na tom bubí světlo. Je, tam je už nalevo. Jo, vidím ho. No tak, já nevím, tak asi můžeme jít to zkusit nějak třeba, já nevím, jak to uděláme, jestli třeba zkusíme postavit most přesto. Nebo jestli skočíme dolů do té vody, co tam teče? No, my jsme šel pozřít tam. Já jsem nejdřív šel první tam po to uhlí, co je dole, protože já nemám ani jednu točku. Nebo ty máš nějaký točky? No já mám. Jo, tak já budu chodit za tebou, aby nebylo video zbytečně tmavý. A? Co pak? Bacha, skeleton. Kde? To nalevo. Já to... Jo, tady je, bacha, pod náma, pod náma. Ale železo, zlato, aha, Enderman creeper, a Enderman. Bacha, creeper jde na tebe. A za mnou skeleton? Já jsem zabil zatím toho creepera. A tam je další skeleton. Tady možná mohl být spawner, co? No. Zhodíš tam prostě točku, je tady zase díky, tady je železo nahoře. Tu mám iron. Čím? Ohuje, ne iron. Jo, tak ještě tak prosím ti dáš, ať si taky můžu udělat točky. No, já ti hodím potom. Ale tam ještě, počkej. Nahoru chci. Doufám, že ta série neskončí tak rychle jako ta minulá. A další železo. Ještě jsem viděl někoho, kdo by v hardcore on tak ještě bez brnění a prostě do tej do kejky. Tak a jaký nemám brnění, já jsem v kivce. No viděl, nikoho jsem ještě neviděl, tak to. Tam až to ohuje. Jo, tu. Vidím ho. Bacha, ne, počkej, to tam je. Tam teče nahoře voda vzadu, já myslím, že tam je Enderman a tam teče voda. To jsem ti hodil, hoj. Jo, díku, tam je potom další, jak počkej, tady hnedka na začátku. A, no, tak... Kapradí. Nebo. Počkej, se to poobzrám. Další uhlí, tam vzadu teče voda. Buď to tam je nějaký buk, nebo nevím. Já jdu zatím nahoru. Počkej, proč? Tak, tam byl Enderman, jo, jo? Zdál jsem, že tam je Enderman, ale má tam vzadu tam hnedka v té protější chodbě asi teče vzadu voda. Creeper zombie tam, to nič. Tady teče, hele, další trhlinu mám. Nebo to je možná jedna ta sama, nevím. Teď.
Já tu mám další cestu. Já? Zajka někde za stěnou u mě, takže já nevím. Možná jsem zajka k No. tobě prokopal. No a celkom blízko jsme. Jo, tady podle mě, že bych teďka odkopal tady ty bloky, tak jsem u tebe. Ukáž. Schválně zkusím. No? Ne. Jo, tady je taky. Další kapradí tady je. A celkem dost uhlí, jak já jsem na tím žil. No, tu zastavím tu fotu. Počkej. Co? Tu jsou asi dvě trhujiny. Já jsem Ale... říkal, že tam je druhá. Zombík. Nebo jestli to je jedna ta sama, my jsme to obešli nějak. Přijde mi jako, že mi, že to je možná jedna ta sama. Nevím. To je jedno. A tu je ještě nějaká cestička. Tak jsme to... Skeleton. No, dvě jsou. To jsou dvě. Skeleton. Jsou dvě. Pohodě. No. Jde tady za mnou, takže nevím, jestli jsem v pohodě. Dobrý, on zapadl dolů, on je blbej. Lebo keď prídeš ku mne... Další skeleton, a ten už tady není. Bacha, tam je za rohem nějaká skeleton. Aha. Help. Op, jau. Bach. Dobrý. Pozri, lebo keď tu prídeš, tak to. No. Čekej. Tak tu máš tu jednu. To je která? To je ta druhá. To je ta druhá. Jo, aha. A ta prvá je tu. Tady, kde tu? No, jsem kopal železo. Ta prvá je tu. Není to jedna ta sama přece jenom? Je. Co, počkej, jako jsem tam byl dole obsidian. Já se pojďám, jestli tam má někde obsidian. Jo, to je jedna ta sama. Ale potom, já jsem myslel nějak jinak. Vát. Počkej, já jsem přešel most, tak čekej, já se vrátím za tebou. Tam vidím tvůjnik, jak jdu dolů. O, tady je hodně hluboká díra dolů. Tady to je hodně. Kajsi. Jo. Za stěnou teďka, jakoby. Vidíš mě? Já to vidím dobře. Aha. Počkej, já možná vím, jak tobě, čekej. Tu. Já, bacha, pod náma je zombie villager. A možná i creeper. Creeper, creeper. A jdou oba dva po mně, taky zabij, zabij. Počkej. Jestli tam mě rušit. Jo, dobrý, creeper bouchnul aktuálně. Druhý zombík, třetí zombík, čtvrtý zombík, tam byl spawn. Pátý zombík, jaký tam byl spawn? Dole někde. Já ho skillím zo zadu. Jo, já je tady killím ze předu. Oni tady na mě nemůžou, protože tady to je dva bloky vysoký. A pěkně si ho na mě hodil. Další tam zombík. Je spawner. Já říkám, že tam je někde spawner zadu a ten už je po tobě tenhle ten. Jej, ty vole. Další zombík. Počkej, já se musím dojíst. Já mám 4 srdíčka, jsou už jenom za to. Nebo osvětlovat, ne? A co nespawn. Že jako jestli tady to byl nějaký random spawn, tak to tam bylo docela drsný. No. Máš ten spawn? Ne, skeleton. No, ten skeleton mi ubral nějako málo. Bacha, creeper za tebou. A vidím, ne, ten jde po tobě, ten jde po tobě. Fakt? Jo. Spadnu dolů, Zekir, zapad. Zapad, bacha! Ty vole. Oh my god. Ty vole, to mě to připomíná. Mně se to seklo. Já jsem tam skočil. Já jsem viděl, jak tam prostě běžíš a najednou bum. Prostě já. No bo mně se to seklo, já jsem šel ku tebe. No. Já říkám, creeper, bacha, jde po tobě, bacha, bum. Tak já nevím, tak počkej, já se odpojím. A já nevím, jak to udělám, jestli ti mám dát unban, nebo... Tady teď je dokonce hlava. Počkej. Mega the kid left the game. No. Co nepřipojíš? Tak počkej, jak já se odpojím, aby mě něco nezabilo. A jak se to píše? Normálně unban? Pardon, Mega Zekir. Jak? Pardon, pardon, normálně. Pardon. Pardonet Mega Zekir. To zkusím. Já jsem v pohodě, doufám, že teďka nevybuchnu já, protože se připojuju. Nejde. Please wait before reconnecting, co to zase je? Mně se tam jde propojit už. No, mě už taky ne. Jaj! Ty vole, 10 minut ani ne nahráno. Já mám ban už. Co tam mě připojíme? A já jsem se připojil, ty vole, co to tu je? Je. Je? Ty vole, co tady slyším? No. Slepici. Ty vole, to je jak to našem survival, počkej jako. Ty vole, tady někdo fakt blízko slepice. Hej, tak já tak nevím. Teda?
Co mě to připomíná tohleto? A nebudu nic říkat, protože já jsem úplně samý. Já jsem skončil minule úplně stejně. No, raz ty, raz já. A třetí série bude kdo? Zakarius. Ne, tak já fakt teďka nejen, tak počkej, jak... Třetí série oba já. No, oba dva zabije stejný creeper. Hej, tak já nevím, já co mal... teďka teda. Já jsem mal full HP. Tak neměl zbrnění, tak on tě naskočil přímo na něj, tak není, tě zabil. Tak, já nevím, jak to uděláme, jestli tady ten díl bude takhle krátký a poradíme divákům, jak to tá udělat, nebo co? Hardcore necháme začít, tak to je velmi na nás hard asi. Tak jo, čili lidi, my to tá pro dnešek ukončíme, děkuji a za schynutí, doufám, že se vám video líbilo. No, aspoň teda 10-minutový video líbilo. A pokud byste byli tak hodní a poradili nám, jak třeba dát unbank Zekirovi nebo co dělat, protože jak je vidět, tak hardcore se dáváme ani jeden. No, tak jo, a my se tam s vámi ještě kloučíme a zase někdy ahoj. Čus.